Zdravím dámy a páni, jmenuji se Ondřej, je mi 28 let a na tomto kanále vystupuji jako Andrew z produkce AG Productions.cz. Pár přátel mi říká Droide, protože Droid Hands. Tak vám menší odvození na od PP Hands a Droid Aim. Pokud jestli jste viděli nějaký film Star Wars, tak víte, že neuměli skoro vůbec trefit. No nic, radši pokračím a posunem se dál, protože tady nemá cenu nic rozebírat. Máme to roku 2020, jak jste si mohli všimnout, někteří, co mě sledovali, zmizela všechna videa, bude to tím, že jsem udělal, dá se říct, takový restart mé produkce. Není to tak, že by se mi sem někdo naboural, ne. Chci svoji produkci trochu změnit a v tom mi pomůže samozřejmě hudba od Monster Cut Release, kterou můžu uhodit jako background do každého videa. Samozřejmě mám u něj měsíčně předplaceno, takže můžu vyžívat jeho hudbu a bude to legit. Samozřejmě ne všechnu, jen ta, která je free copyrighted a žije hodně. Je jí fakt hodně. Těch vlastně no, copyrighted je méně určitě než free copyrighted. Teď vidím, co se týče her. Trochu zjednodušení pro vás. Vždy bude intro na začátku prvního dílu, každé série, pak už bude jen logo na začátku dalšího dílu. Udělám jenom prostě jaký... Takový jenom prostě rychlovka, která zabere jen pár sekund. Poté bude nasledovat gameplay, na konci gameplay bude, dejme tomu, menší outro s odkazem na další díl. Samozřejmě i vlastně budou vlastně dvě ty, takže na předchozí a další díl. Co se týče kamery, chtěl jsem naučit způsob jako Tomás Musa. Už mám green screen, to jste si určitě všimli, takže to bude jednodušší. Chci to dělat vtipnější a hlavně family friendly, takže nebudu prostě sprostej a prostě budu family friendly. Co se týče takových komplací z her, tam se budu snažit na lepším střihu samozřejmě, aby to lepše vše vypadalo. Co se týče vlogu, a to ještě nemám dostatek fanoušovské základny, samozřejmě to vše záleží na vás divácích. Odkazy budou vždy v popiskách pod videem, různé odkazy na sociální sítě. A bude tam i odkaz třeba na danou hudbu, co je vlastně v pozadí. Na závěr, program, který byl používat se střihem na střih videa, bude i do Premiere a na natáčení nejlepší program, který se mohl čas poznat, a je tím Action. Tím teď vlastně natáčím jenom audio. A video jedu přes OBS, protože green screen, tam je to trošku lepší než v tom Actionu zatím. A myslím, že to je Shadowplay od NVIDIA, to především highlightům. Takže já si myslím, že dnešní video to bude, to je vše, nebo to je like, hodit nějaký ten komentář, a si ho tě provázejí.